Centrum architektury a městského plánování KEMP představuje výstavu fotografií s názvem Na Prahu. Ve výstavním sále na Karlově náměstí tak návštěvníci mohou shlédnout takzvaný subjektivní dokument fotografa Davida Gaberleho. Tak my jsme si u nás v KEMPu už na začátku řekli, že nejen pro architekty a urbanismy bude tenhle prostor, a i proto jsme oslovili umělce Davida Gaberleho, o kterém jsme věděli, že fotí města, fotí je takovým hodně svébytným způsobem. Fotograf David Gaberle totiž nezachycuje Prahu jako romantické místo a na jeho snímcích nenajdete ani ikonické historické stavby. Jakožto rodilý Pražan zdokumentoval město v jeho každodennosti, tak jak ho často vnímají sami Pražané. Je to subjektivní dokument z Prahy, to znamená vnímání jako barev hodně, tvarů, lidí, architektury. Jakoby pro mě cílem té výstavy je, aby člověk, který sem přijde, aby ji viděl v trošku jiném světle, než je zvyklý, aby až potom pojede do práce nebo půjde domů, se zamýšlel vlastně nad tou podobou a vnímal ji, jakoby ji prožíval. Nejenom se přesouval z bodu A do bodu B, ale doopravdy to město žil nějakým způsobem. Chtěli jsme ukázat Prahu prostě trochu jinak, než jaký lidé vnímají, a tu výstavu vlastně považujeme za takovou pozvánku pro Pražany do veřejného prostoru, aby si třeba sedli na lavičku a pozorovali svoje okolí, aby občas přesně tak jako odklopili ten zrak od knížky nebo od telefonu a podívali se třeba z okna, když jedou tramvají. Výstava Na Prahu v Centru architektury a městského plánování potrvá až do konce února. Kristýna Svobodová, Televize Praha.